Praha dnes zažila jednu z nejintenzivnějších sněhových vánic posledních let. Od brzkého rána padaly desítky centimetrů sněhu a město se během pár hodin proměnilo v bílou labyrintovou džungli. Technické služby hlásí plnou pohotovost. Do ulic vyrazili nejen metači a silničáři, ale i speciální tramvajové rolby, které se snaží držet koleje průjezdné. I tak se doprava zpomalila na minimum. No pokud nedokážeme odklidit sníh, je možné, že nedostaneme vánoční stromeček na Staromák. Je to hodně špatné. Zatímco pro někoho byla sněhová bouře noční můrou, jiní vzali nečekané volno jako příležitost. Tohle jsme tady měli před 50 lety pořád, jen dneska se z toho dělá teátr, že jo? No. Běžky, sáňky nebo jen rychlá procházka zasněženým centrem. Pražané si umějí najít radost i v chaosu. Ne vše se ale obešlo bez komplikací. Silné nárazy větru způsobily dnes dopoledne vykolejení tramvaje v Nových Butovicích. Nikdo nebyl vážně zraněn, ale úsek musel být dočasně uzavřen. Ať už doma nebo venku, dnešní den nám připomněl, jak rychle se město může zastavit. A jak rychle si umíme poradit. Doufejme, že se povede sníh odklidit, aby se vánoční stromeček dostal na Staromák. Pro Kris TV, Kristýna.